Ahoj všichni a vítejte zpět na mém YouTube kanálu. Moje jméno je Terka a jsem mámnice krásánů, zvířat a porši žijící v Praze. A v dnešním videu se budeme bavit o kreditovém systému na vysoké škole. Toto video natáčím v září, což je pro většinu z nás začátek školního roku a já vím z vlastní zkušenosti, jak hrozně matoucí a takový celý pomatený může tento vysokoškolský systém být. No a proto jsem se rozhodla, že se ho pokusím v tomto videu co možno nejlépe vysvětlit. Takže pokud vás toto téma zajímá, tak se pohodlně usaďte a jdeme na to. No a začneme samozřejmě od začátku tím, co je to kreditový systém. S tím pojmem kreditový systém, po případě kreditní systém, kredity, kreditní poukázky a podobně, jste se už určitě setkali nebo z toho minimálně někdy zaslechli, ale co to vlastně je, kde se to vzalo a jaký má účel, to všechno si povíme právě teď. Nejprve troška historie. Teďka ani nebudu předstírat, že toto umím nazpaměť, budu to prostě zprostě číst z počítače. Kreditní systém, takzvaný ECTS, European Credit Transfer System, byl zaveden na základě takzvaných boloňských dohod z roku 1999. Jeho cílem je sjednotit a integrovat vysokoškolský systém v zemích Evropské unie tak, aby byl srovnatelný. ECTS poskytuje způsob, jak měřit a porovnávat akademické výhody a jejich převod z jedné instituce na druhou a má usnadnit studentům pohyb mezi jednotlivými zeměmi. No. That was a mouthful, wasn't it? Takže teďka to zkusíme nějak popsat česky vlastními slovy. Představme si nejprve pro ilustraci, že by žádný kreditový systém ECTS neexistoval. Každá škola by měla svůj vlastní systém, vlastní hodnocení, vlastní obtížnost předmětů, vlastní osnovy, všechno vlastní, individuální, každá škola od školy. A což by samo o sobě nebyl nějaký extra problém. Problém by ale nastal bohužel v situacích, kdybyste se například snažili přestoupit z jedné školy na druhou. Nebo odjet do jiné země na jinou školu na Erasmus. Nebo jít na navazující studium na nějakou úplně jinou školu. Pokud by tedy neexistoval žádný jednotný systém a každá škola ho měla nějaký úplně jiný, bylo by samozřejmě velmi obtížné až nemožné nějak objektivně porovnat jejich úroveň, náročnost a podobně. Tudíž, aby k podobným situacím nedocházelo, řekli si naši soudruzi v Bologni: Guarda, unifichiamolo in qualche modo. Neboli, hele, pojďme to nějak sjednotit. Ještě podle mě stojí za zmínku, že ten systém ECTS je rozšířený opravdu po celé Evropě, takže pokud plánujete jít na Erasmus, nebo pokud chcete třeba dokonce studovat na vejšce někde v zahraničí, pravděpodobně se s tímto systémem taky setkáte, takže tento systém není určitě nějak special jenom pro Českou republiku. A navíc se začíná rozšiřovat i mimo Evropu, takže určitě stojí za to se s ním seznámit a dobře ho pochopit. Dobře, to bychom měli nějakou historii, nějaký background, ale podívejme se teďka na to, jak to funguje v praxi. Nás, studenty, bude především samozřejmě zajímat, co potřebujeme splnit, abychom mohli naše studium úspěšně ukončit. Tudíž kolik kreditů potřebujeme nasbírat a jak to můžeme udělat. To, kolik přesně kreditů budete k úspěšnému dokončení vašeho studia potřebovat, bude záležet na několika věcech. Jako jsou například úroveň studia, studujete bakalářské studium, magisterské navazující. To všechno ovlivní, kolik kreditů potřebujete dosáhnout. A dále samozřejmě, na jakou konkrétní školu a na jaký konkrétní obor chodíte. Obecně bych řekla, že většina těch pravidel je stejná nebo velmi, velmi podobná pro většinu škol, ale samozřejmě najdou se obory a školy, které to mají trošku jinak, proto je vždycky důležité udělat si svůj vlastní research o své vlastní škole, vlastním oboru a přesně vědět, co vás čeká, aby vás pak nic nezaskočilo. Ale odvážím si tvrdit, že minimálně většina toho, co tady budu dneska říkat, se dá aplikovat skoro na všechny školy a skoro na všechny obory, samozřejmě nějaké výjimky budou existovat. Takže by snad měli pomoct většině z vás. Podívejme se nejprve na to, co to vlastně ty kredity jsou. To slovo kredity už jsem tady několikrát zmínila a jsem si jistá, že i vy jste ho nejspíše už ve svém životě několikrát zaslechli, ale co to vlastně je, co to vyjadřuje? Úplně zjednodušeně by se dalo říci, že kredity jsou vyjádřením náročnosti, konkrétně teda časové náročnosti daného předmětu. Přičemž jeden kredit odpovídá 26 hodinám studijní zátěže. Pokud tedy máte předmět 3 kredity, znamená to, že pro úspěšné splnění tohoto předmětu vám příprava na něj zabere zhruba 3x 26 hodin, neboli 78 hodin přípravy. Ti zvídavější z vás si teďka možná říkají, je předmět za 6 kreditů opravdu 2x náročnější než předmět za 3 kredity? Jsou kredity stále spolehlivým a neprůstřelným ukazatelem náročnosti předmětu? Samozřejmě
nejsou. Náročnost se by definition nedá zcela objektivně posoudit. Nějaké předměty pro vás budou samozřejmě přirozeně náročnější než ty ostatní. A může se samozřejmě stát, že předmět za 9 kreditů pro vás bude třeba lehčí než předmět za 3 kredity, i když ten za 9 by měl být vlastně 3x časově a studijně náročnější. Ale jelikož především na začátku nevíte přesně, co vás čeká a nevíte, jak moc ten počet kreditů opravdu odpovídá té náročnosti předmětu, je vždycky bezpečnější předpokládat, že předmět za více kreditů bude náročnější než ten za méně kreditů. Takže teď, když už víme, co to kreditový systém vlastně je, jak to funguje v praxi a co to jsou kredity, pojďme se na to celé podívat ještě trošku více zblízka. Pro účely tohoto videa se zblízka podíváme na to, jak funguje většina bakalářských oborů, jelikož předpokládám, že to je to, co většina z vás vyhledává, a pokud už studujete magistra, tak vy byste asi měli vědět, jak ten kreditový systém přibližně funguje. Takže podívejme se tady na to, jak ten kreditový systém funguje u bakalářského studia. Ještě bych tu ráda zmínila, že já osobně chodím na VŠE, což je jediná vysoká škola, se kterou mám zkušenosti. Je možné, že mezi školami i v rámci Česka budou nějaké menší nebo možná i větší rozdíly, ale co jsem teda koukala a hledala na internetu, tak plus minus by to všechno mělo být minimálně velmi, velmi podobné, jestli ne úplně stejné. Pokud narazíte na nějaký zásadní rozdíl mezi tím, co tady popisuju, a mezi tím, jak to má zrovna vaše škola nebo váš obor, dejte nám všem prosím vědět dolů do komentářů. Pro úspěšné absolvování drtivé většiny bakalářských oborů je potřeba získat 180 kreditů. To, jak si množství kreditů rozložíte v rámci vašeho studia, je víceméně na vás, ale je určitě dobré vědět nějakých pár pravidel nebo takových doporučení, jak na to. Podívejme se tedy teďka na to, co to jsou studijní poukázky, jak fungují, jak s nimi nakládat a podobně. Jak už jsme si řekli, pro dokončení většiny bakalářských oborů budete potřebovat nazbírat 180 kreditů. Zpravidla ale na začátku studia, tedy v prvním semestru prvního ročníku, začínáte s více než 180 kredity, nebo správněji kreditovými poukázkami. Například v případě VŠE začínáte s 216 kreditovými poukázkami. Kreditů ale potřebujete získat jenom 180. Proč je těch poukázek teda 216, se možná ptáte? Velmi dobrá otázka. Těch 36 kreditových poukázek, kterých je tam tak jakoby navíc, se občas nazývá rezervní poukázky. K čemu slouží, možná se ptáte, což je taky velmi správná otázka. Tyto rezervní extra kredity jsou jakousi pojistkou pro případ, že se vám nějaký předmět nepodaří na poprvé zdárně dokončit. Pokud si tedy zapíšete na začátku semestru předmět, například matematika, můj velmi oblíbený příklad, a utratíte za něj 6 kreditových poukázek z těch vašich 216 a ten předmět matematika nedáte, respektive z něho dostanete známku 4, neboli nevyhověl. Těch 6 kreditových poukázek prostě propadá. Ty jste utratili na začátku semestru a nikdo vám je zpátky za to, že jste ten předmět zkazili, nevrátí. Stejně jako kdybyste utratili 30 korun za zmrzlinu a ona vám za 2 sekundy kecla na zem, nikdo vám novou zmrzlinu zadarmo nedá a nikdo vám ani nevrátí peníze. A pokud zmrzlinu stále chcete, musíte vysolit dalších 30 korun a koupit si další zmrzlinu. Úplně stejně, pokud vás předmět matematika stal 6 kreditových poukázek a vy jste ho nedali a patří mezi povinné předměty, které prostě splnit musíte, musíte se ten předmět matematika znovu zapsat a znovu za ně zaplatit těch 6 kreditových poukázek. To porovnání matematiky se zmrzlinou a kreditovými poukázkami s penězi je možná trošku ujeté, ale je pravda, že nad těmi kreditními poukázkami se vlastně dá v podstatě přemýšlet jako nad takovou studijní měnou, za kterou si vlastně kupujete možnost ten předmět studovat. Nikoliv splnění toho předmětu, to se bohužel koupit nedá, nebo aspoň já o tom bohužel nevím, pokud někdo máte nějaký insider information, slide into my DMs. A pokud se vám ten předmět nepovede, musíte si zaplatit další možnost ten předmět studovat a snažit se, abyste ho tentokrát dali. Co z toho všeho tedy vyplývá? Vyplývá z toho především to, že s užíváním vašich kreditních poukázek musíte být už od začátku vašeho studia velmi obezřetní, jelikož jich není neomezený počet. Předměty si tedy ideálně musíte rozložit tak, abyste jich každý semestr drtivou většinu zvládli a abyste jich museli co nejméně nebo pokud možno žádný opakovat. Ke konci videa se taky zmíním o tom, co by se stalo, kdyby vám ty kreditové poukázky úplně došly, ale pro teďka si jenom pamatujte, že opravdu není dobrý nápad toho hodně pokazit. Vždycky je lepší tam nějakou tu rezervu mít. Možná to teďka vysvětluju opravdu až zbytečně dramaticky, ale já bych opravdu velmi, velmi doporučila si tyto kreditové poukázky a to, kolik jich máte, kolik jich vám zbývá a podobně, hlídat už od samotného začátku studia. Protože samozřejmě to číslo 216 nebo bůh ví, kolik má vaše škola, se může na začátku zdát jako hrozně ohromné, když přece potřebujete získat jenom těch 180 a 36 můžete jenom tak prostě rozházet do vzduchu. Ale pamatujte, že většina z nás bude muset aspoň jeden, možná dva, možná víc předmětů během svého studia opakovat,
Podle mě se nestává moc často, že by někdo nemusel opakovat vůbec nic, pokud jste nějaký extra jako nadaný v mozkové oblasti, tak asi ano, ale čistě realisticky, čistě statisticky, většina lidí během tříletého studia alespoň jeden předmět pokazí. Toto je extra důležité na VŠE, kde máte na zkoušku jenom jeden pokus. Takže pokud se třeba hnedka v prváku přeceníte, nebo se jenom flákáte a 2, 3, 4, 5 předmětů zkazíte, což se může zcela realisticky zdát, ono to není tak těžké pokazit, tak se klidně může stát, že půlka i více vašich rezervních poukázek je fuč a ty vám potom můžou opravdu chybět dále ve vašem studiu. Další extrémně důležitá věc, kterou byste měli vědět, je, kolik minimálně kreditů musíte získat za jeden semestr, za jeden rok, abyste mohli ve studiu pokračovat. Ono to bohužel totiž není tak, že první semestr se budete flákat, získáte 2 kredity, druhý semestr se taky budete flákat, získáte 5 kreditů, třetí semestr se taky budete flákat, čtvrtý taky a potom najednou ve třetíku bababababum a najednou si zapíšete 20 předmětů na jeden semestr a vlastně celé to studium zvládnete během jednoho roku. Tak to bohužel úplně možné není. Zpravidla musíte každý semestr získat minimálně 20 kreditů. Na konci prvního semestru byste tedy měli mít 20 kreditů, na konci druhého semestru 40, na konci třetího 60 a tak dále a tak dále a tak dále. You get it. Life pro tip. Toto minimum se taky dá zcela jednoduše vypočítat jako 20 krát dostatečné číslo semestru, ve kterém právě jste. Matematika 101, takže pokud jste ve třetím semestru, tak je to 20 krát 3, 60. Pátý semestr 20 krát 5, 100. Není to až tak zas složité, ale je dobré to vědět, protože je to takový malý random fact, který možná můžete přehlídnout a pak vám může docela dost uškodit. Jak vám může uškodit? Opět skvělá otázka. Co se tedy stane, pokud se vám z jakéhokoliv důvodu nepovede toto minimum 20 kreditů za semestr získat? Pokud se vám to stalo, nezoufejte, není to konec světa, studium tím pro vás nekončí, ale to neznamená, že to není bez následků. V tomto případě se počet kreditů, který ti do toho minima pro tvůj semestr zbývá, odečítá z tvých rezervních poukázek. Uveďme si opět příklad. Existuje chlapec jménem Adam. Adam je v prvním semestru prvního ročníku na vysoké škole. Začíná tedy s 216 kreditovými poukázkami. Adam si v prvním semestru zapsal předměty za 30 kreditových poukázek. Z těch 216 mu tedy zbývá 186. Adam je bohužel lajdák a první semestr zvládne pouze 3 předměty. 2 za 6 kreditů a 1 za 3 kredity. Celkem tedy získá 15 kreditů. Kdyby byl býval Adam koukal na moje videa, dávno by věděl, že potřebuje získat alespoň 20, jinak má problém. Ze zbývajících 186 kreditových poukázek, které má, se mu tedy strhne dalších 5, protože do minima pro jeho semestr 20 mu chybí 5. Adam tedy po prvním semestru získal pouze 15 kreditů a zbývá mu pouze 181 poukázek. Opět doufám, že to vysvětluji srozumitelně, pokud máte jakékoliv otázky. Toto je určitě univerzální pro všechny školy, ale dejte si pozor, jestli vaše škola nemá ještě nějaké další podmínky nad tento rámec. Například na VŠE musíte v prvním semestru získat alespoň 9 kreditů, jinak pro vás studium na VŠE prostě končí. No myslím a taky velmi doufám, že v tomto bodě už vám ten systém plus minus jasný, ale podívejme se teďka ještě nakonec na pár FAQ, často kladených otázek, co když mi poukázky úplně dojdou. Long story short, máte celkem smůlu a short story long, těch kreditových poukázek je omezené množství právě proto, aby na vás byl vyvinut nějaký ten nátlak a pokud se přeceníte, nebo se prostě jenom flákáte a najednou v druháku zjistíte, že už vám vlastně zbývá třeba jenom 20 kreditových poukázek a tím pádem je samozřejmě naprosto nereálné, abyste to studium dokončili, tak máte co? Smůlu a musíte prostě odejít nebo začít znovu od prváku nebo jít na nějakou úplně jinou školu, takže na tohle si dejte opravdu bacha. Otázka číslo 2. Lze poukázky nějak navýšit? Jak už jsem zmínila, těch poukázek je omezené množství právě proto, aby vás to donutilo něco dělat a abyste nad sebou cítili takový ten nátlak, že jako jich není neomezeně a že ten předmět nemůžete dělat do nekonečna, to je celá poenta a kdyby ty poukázky šly nějak jednoduchým způsobem navýšit, tak by vlastně úplně ztratili smysl. Výjimečný případ je, pokud vám k dostudování zbývá opravdu v jednotkách kreditů, pokud vám zbývá 1, 2, možná 3 kredity, nevím přesně, jaký je ten limit, tak si můžete individuálně zažádat vašeho děkana, který na základě své svobodné vůle se rozhodne, jestli
vám ten jeden, dva pár prostě kreditů přidá a nechá vás to dostovat nebo ne. Ale opravdu bych doporučila se na tuto možnost nespoléhat. Nikdy nevíte do poslední chvíle, jestli vám to klapne nebo ne, je to něco naprosto mimo vaši kontrolu. A pokud by vám po 3 letech práce, odříkání a utrpení uniklo dodělání vašeho titulu o jeden kredit, tak bych se asi... Otázka číslo 3. Kolik kreditů na jeden semestr je ideální? Doporučený počet kreditů je 30 za jeden semestr, tudíž 60 za rok. Samozřejmě si jich ale můžete vzít mnohem více, tam to asi není nějak omezeno, kolik si jich maximum můžete si jich vzít opravdu, kolik chcete. Přičím se ale musíte dávat pozor na to, kolik těch předmětů opravdu reálně jste schopni dokončit, jelikož ty kreditové poukázky se, jak už jsem říkala, za ně strhávají, ať už je úspěšně dokončíte nebo ne. Takže na to bacha, ale teoreticky za to si jich můžete vzít, kolik chcete. A můžete si jich samozřejmě vzít i méně, přičím si ale teda musíte dávat pozor na to, abyste jich měli aspoň vždycky těch 20x číslo semestru za semestr. Ale opravdu, buďte realističtí, konec konců těch 30 kreditů za semestr je dáno proto, protože pokud budete mít 30 kreditů za semestr, tudíž 60 kreditů za rok, 3 roky, 180 kreditů, takže nemá cenu se snažit do jednoho semestru nacpat 60, 70, bůh ví kolik kreditů. Prostě těch 30 je takový průměr, je to takový dobrý odrazový můstek. Předposlední otázka, otázka číslo 4. Jakou strategii použít? No, jak už jsem zmiňovala několikrát, univerzální návod bohužel neexistuje, bude hrozně záležet na tom, co vám jde a co vám nejde. Ale já osobně bych doporučila vzít si ten váš doporučený studijní plán, kouknout se, jaké předměty budete během toho vašeho studia muset absolvovat a nějak tak se pokusit odhadnout, které si myslíte, že pro vás budou složitější a které pro vás budou jednodušší. Ta strategie, kterou třeba aplikuji já osobně, je ta, že během jednoho semestru si klidně těch kreditů vezmu víc, třeba například těch 36, ale vyberu si pouze předměty, které jsem si téměř naprosto jistá, že všechny dám, a potom si naopak ty předměty, které vím, že mi problém dělat budou, ty si naopak nechám na semestr, kdy těch celkových kreditů si dám méně, ale nasazím si opravdu z předmětů, které jsou pro mě těžké, tudíž i když v těchto hypotetických semestrech jsou velké kreditové rozdíly, tak na nich vlastně nakonec strávím podobné množství času. Ale pokud třeba nevíte, co vám ten problém bude dělat nebo nebude dělat, nebo se s tím prostě nechcete takhle dopodrobna piplat, což naprosto chápu, může to být docela jako mentally draining, tak se prostě držte někde okolo těch 30. Teďka mě ještě napadla možná docela důležitá poznámka, a to, že pro získání kreditů vlastně nezáleží na tom, jakou známku dostanete. Samozřejmě za předpokladu, že nedostanete známku nedostatečnou. Tudíž pokud dostanete jedničku, dvojku, trojku, je to vlastně úplně jedno a dostanete za to úplně stejné množství kreditů. No a úplně nakonec otázka číslo 5, a to je, kde najdu, kolik kreditů vlastně mám. Na tuto otázku bohužel vím odpověď pouze pro studenty VŠE, protože to je jediný systém, do kterého já mám přístup. Takže v INSIS to najdete v portálu studenta, e-index, statistika kreditů. A tam budete mít přesně rozepsáno, v jaký semestr jste si zapsali, kolik kreditů, kolik jste jich dali, nedali a podobně. Ostatní systémy tedy bohužel neznám, ale možná je někdo z vás s námi může sdílet dole v komentářích. No a to by bylo pro toto video už opravdu všechno, už mě nic jiného nenapadá. Připadá mi, že jsem toto téma úplně vyčerpala, ale pokud jsem na něco zapomněla nebo jsem třeba něco řekla dokonce špatně, dejte mi určitě prosím vědět dole v komentářích nebo se na cokoliv můžete zeptat. 99% vám na váš komentář odpovím. Každopádně já vám všem moc držím palce do začátku nového školního roku a to je pro toto video už opravdu vše. Nezapomeňte dát like, comment, subscribe. You know the deal. A já se na vás budu těšit u dalšího videa. Čau, čau.